všichni. Milí rodiče, vážení hosté, vítáme vás na slavnostním večeru. My chceme spolu s vámi oslavit 30. výročí obnovení našeho gymnázia. Nejprve mezi námi přivítáme naše vzácné hosty. Pozvání přijali tito čestní hosté. Primátorské lóži, první náměstkyně primátora paní inženýrka Milana Sokolová, vedoucí odboru školství, kultury a sportu pan magistr Petr Ivánek, emeritní primátorka paní doktorka Alena Rašková, také emeritní náměstek primátora pro školství pan doktor Jan Kňavý, v první řadě předseda klubu přátel školy, pan inženýr Stanislav Havlíček. A především ředitel naší školy, pan doktor a inženýr Rostislav Halaš. Vítáme mezi námi i další čestné hosty. Dovolte, abychom se představili my dva. Po mé pravici stojí Barbora Králová. Po mé levici víc spíchal. Dnešní večer si chceme připomenout jednu z nejdůležitějších událostí uplynulých 10 let. A to je vznik nového názvu naší krásné a výjimečné školy. Máte to štěstí, že můžete být svědky historické rekonstrukce výběru významné osobnosti, jejíž jméno ponese právě naše škola. Avšak vybrat takovou osobnost je velmi těžké. Ano, a protože uchazečů o toto privilegium bylo opravdu hodně, rozhodli jsme se zvolit výběr formou konkurzu. Nyní vám představíme odbornou porotu, která bude v konkurzu rozhodovat. Sedí zde v lóži a je připravena profesionálním okem posoudit kvality každého adepta. V tomto náročném výběru naši pedagogové využijí svých odborných zkušeností a znalostí fundovanému výběru vítěze konkurzu. Tak tedy jmenovitě. Členkou poroty byla nominována paní učitelka magistra Jana Klíčová. Paní magistra Eva Zatloukalová. Paní magistra Gabriela Rošlová. Také paní magistra Ida Lukovská. A pan magistr Miroslav Florik. Děkujeme naší porotě, máme k vám důvěru a já myslím, že můžeme rovnou začít. Ještě bychom chtěli poprosit diváky, aby během koncertu nepořizovali žádné videozáznamy nebo fotodokumentaci, protože videozáznam celého představení i fotky vám budou k dispozici zdarma ke stažení. Tak teda Badu, já jsem zvědavý, kdo si myslí, že se dostaví? No necháme se překvapit. Dobrý den, já jsem Svěra. Promiňte, vy tady učíte dílny? Zdeněk Svěrák, poprosím. Dobrý den, pane Svěráku, vítáme vás. Můžete nám o sobě něco říct, prosím? Říci něco o sobě, to víte, to je složité. Mě zná kde kdo, ale tak, abyste si udělali třeba obrázek, tak to hlavní, jsem jeden ze zakladatelů a tvůrců divadla Járy Cimrmana, českého génia, určitě jste o něm slyšeli. Ale jinak dám scénáře filmu, texty písní a... Dobrá. Pane Svěráku, prosím, myslíte, že zrovna po vás by se měla jmenovat naše škola? Víte, my jsme totiž přírodovědně zaměřené gymnázium. To je zvláštní. Vždy, když kráčím kolem, tak z vašich oken slyším znít své písně, tak jsem si dal jedna dohromady a vlastně jsem si řekl, kdo jiný by měl být na vaší škole tak uctívaná osobnost. Děkujeme za představení a ptáme se naší poroty. Co vy na to? Vítáme vás, pane Svěráku, a těšíme se na vaši prezentaci. Děkuji. Miluju vaše hodiny zpěvu. Pane Svěráku, nepomýšlel jste na to, že by naše škola mohla nést jméno Járy Cimrmana? Ale to víte, že ano, a myslím si, že je to naprosto možné. A vůbec bych se nedivil.
Pane Svěráku, děkujeme, my to tady promyslíme a určitě se vám ozveme. Dobře. Zaspíváme si, prosím. No. Když tak hezky teda prosíte, tak můžeme. Poprosím sbor teda.